Guys, dneska se vrací naše legendární série Openingy fanoušku. Ano, je to tak. Dnes po skoro roce uděláme další opening na účtě jednoho z mých fanoušků. A jak už je to letos ve zvyku, padne mi další legenda. Už to dnes sice není tak rare, ale v Megaboxe dnes budeme mít fakt hodně osmiček a dokonce i jednu desítku. Takže určitě dokoukej až do konce. Openingy fanoušku jsou tady asi po 3/4 roce. Důvod, proč nebyly, je to jednoduché vysvětlení. Chtěl jsem říct, že vás možná překvapí, ale ono jakoby možná jo, možná ne, záleží jak to berete. Vám možná sice může připadat, že třeba 1000 views, co teďka mám, nebo 2000, záleží jak se zadaří. Takže to je pořád dost lidí, ale mně přijde, že už mi odešli prakticky všichni lidi, kteří mi kdy měli zájem dát účet. A tím pádem kvůli toho nemohla vycházet tato série, nikoliv proto, že by se mi třeba nechtěl, protože tuto sérii jsem vždy miloval a vždy ji milovat budu. Proto pokud mi náhodou taky chcete našetřit opening, tak mi to můžete napsat třeba do komentářů, napište mi tam váš Instagram a pak už se když tak domluvíme na něm. Jinak tohle je účet Fajra, který už mi přesně tento účet dával asi 3x, mám takové tušení, a jsem si skoro jistý, že poslední díl z těch openingů fanoušků dával taky on, takže tady je jako fakt vidět ta aktivita mých fanoušků, kteří mi chtěli dávat účty. Převzal to nakonec jeden. Nicméně kouknem se na to, co tady chybí. Legendy chybí všechny. Jo, chybí všechny. Já jsem z nějakého důvodu myslel, že tam nějaká je už. Birejrity, Lola je nejvíc. Jsou tu 3 mytiky. Hele, mohlo by něco padnout. Vy víte, já mám v poslední době strašný laky. V době, kdy to točím, je 19. ledna a za těch 19 dní už jsem stihl vydat 2 videa, kde mi padly legendy. Takže celkem nice. Koukneme na šance. Nejsou největší, ale mám pocit, že na Neverlose už jsem měl menší a stejně mi tam padla ta legenda. Vyzvedneme tu Pavry třeba na Karla, nebo třeba na Karla, neměli jsme moc na výběr na koho jinýho. Ještě unlockneme eventy a to nám stačí na další týr, bohužel těsně nebude. A tak co by tam bylo, Big Box, no. Je tady preview season a to je tady jako, je jí tu hodně, aha, já jsem říct moc jí tu není. Nicméně samozřejmě tohle je season 8, teďka jsme v season 10 a samozřejmě až otevřeme season 8, tak se nám teprve unlockne season 9, takže tam by ta season měla být dokončena úplně celá i s Brawl Passem, takže dnešní opening bude fakt velký. Je možné, že bych to třeba rozdělil na 2 části, protože kdo ví, jestli mi někdy fakt ještě někdo dá ten opening. Je možné, že to je oficiálně poslední díl, ale věřím, že když tohle video zase jednou točím a řekl jsem vám, že mi musíte napsat na IG, jestli máte o to zájem, tak věřím, že se třeba někdo, kdo mi ho bude zase chtít našetřit, najde. Tady těch boxů je tak strašně málo, že se vrhneme na ty první 3. Brawl Box nic. Gíry můžou padat, to může být dobrý G-Bait, když bude v Megaboxu 8. To bylo krásné. Spousta lidí už měla 8, i když to samozřejmě byl ten třeba Gear Scrap, že jo? Nebo jedna z těch věcí byla Gear Scrap, pak tam byl třeba nějaký Gear Token a ve finále měl jednu Star Power, jo, třeba. Nicméně ta 8 jako číslo, to musí být krásné číslo vidět to v tom Megaboxu, protože pro nás OG, nebo vlastně i pro ty, co OG teď nejsou, tak za pár let prostě, když uvidíte v Megaboxu 8, což jakoby nepředpokládám, že za pár let, jak jsem to řekl, to bude ještě všichni hrát, ale prostě když uvidíte v Megaboxu 8, tak si vybavíte, že to je fakt jako hustý. Já to zdržuju celkem dlouho, takže se na to vrhneme. Já jsem mohl kecat během toho, co jsem otvíral ty boxy, že? Protože tak jsem to dělal jakoby dřív a já mám pocit, že jsem... Jo, já vím, jak jsem komentoval openingy fanoušků, už si to pamatuju. Nic. Chtěl jsem říct nic, ale byl tam Gear Resistance, pokud se nepletu. A takhle zhruba vypadaly moje openingy fanoušku dřív. Zkusím tam možná hodit nějaký zajímavější téma, ale já měl vždycky strašný problém soustředit se na to, co tam padá a zároveň na to, co říkám, jo. Tož ono teoreticky mě může být částečně jedno, co tam padá, že? Protože pokud padne něco jako Star Power, tak si to všimnu, ať už chci nebo ne. Uvažuji, jestli jdeme první Brawl Boxy. Asi půjdeme postupně. A nebo mám pocit, že jsme to dělali v openingy fanoušku, takže jedeme postupně, ale megaboxy vynecháváme. Já mám pocit, že tam bylo 31 coinů nebo kolik, takže by tam něco mohlo být. Aha, to je Gear Token. Tak to možná bylo tím. Jo, 31, ty vole, já jsem to typ úplně random, já jsem viděl 3 a tam fakt bylo 31, lolec. Další big box, 28 coinů, prosím, ne Gear. Ne, to je takovej pain, kámo, tohle. Ty Geary jsou špatný. Prosím, 35, třetí box za sebou. Teďka ať tam není. Yes, yes, 3, 2, 1, Star Power, OK, já jsem na ní trochu nebyl ready, když se to dalo čekat, když na tomto účtu je 8 trofy.
Ale máme první každopádně i tam, protože nevím, jestli jakoby gear token nechceme brát, jakože něco padlo. Jestli jo, tak už padla asi čtvrtá věc teďka. Já to asi počítat nebudu, protože to je fakt strašná drobnost. Gear scrap, powerpointy, Amex a Shelly. Big box, hodně coinů, tady nic nebude, to je úplně jasný. Tady opět nic. Doufám, že zase tahle série trochu ožije, protože tahle série je fakt strašně legendární. Tady bylo zase tolik coinů, jo. Je tady spoustu fajn videí v této sérii a já jsem z té série měl vždycky strašnou radost. Každopádně teďka padl gear token damage, takže wow, 3, 2, 1, boom, Piper, boom, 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 see. První brawler a já věřím, že nebude poslední. Jinak doufám, že se vám tohle bude, že se vám tohle video bude líbit. Pokud jo, tak tu kopněte like, dejte tady odběr, sdílejte, aby třeba jste to sdíleli někomu, kdo by bude chtít dát účet, anebo všeobecně někomu, komu tato série chyběla. Případně samozřejmě i lidem, kteří mě neznají, protože čím víc to sdílíte, tak obzvlášť teďka, když se mi úplně na YouTube nedaří, tak mi moc pomůžete, když mě sdílíte. Můžete mi dát taky follow na Instagram neptunix_official. Jakoby, jak se to vezme, pro koho zajímavý. Já jakoby, chtěl jsem říct, že tam dávám občas zajímavý storky, ale ve finále většinu mých storek tvoří nějaký TikToky, anebo dá se říct sestřihy z fotbalových zápasů. Pokud jste fanoušky Barcelony a třeba nemáte kde to sledovat, tak se mě stačí sledovat na Instagramu, já tam reálně dávám všechno důležitý. Gear token další, ok. Nedávám tam teda šance a tak, dávám tam goly jenom, ok, ale to je jedno. Prostě budu moc rád, když mě sdílíte a budete mě sledovat všude, kde se to dá. Momentálně je to pro mě obrovská podpora, protože jak už jsem říkal, mě se fakt na YouTube teďka nedaří. Mám za poslední měsíc odběry asi v minus 80. A není to úplně příjemný a opravdu to není dobrý, ok. Ten resistance padá furt, kámo, vtf. Pomalinku se blížíme ke konci této sezóny, ale zatím padla teda jenom Piper, ale tak i ta je samozřejmě v pohodě, teď by něco mohlo. Let's go, boom, star power na, chtěl jsem říct Poka, on má hodně podobnou, ne jednu, ale každopádně je to star power na Lolu. Brawl box nic, big box, zase jenom gear, to je prostě taková blbost, ty geary, nebo blbost, ono to je možná dobrý, já jich jakoby popravdě zatím moc nemám. Gadget, ok, první gadget dnešního videa, zatím jich jakoby moc nemám, ale jako blbost jsem to myslel v tom smyslu, že to padá furt, jakoby, že už mě to začíná štvat. Pinpack každopádně, není tady epic, celkem škoda, a ty nám zbývá 1, 2, oni tady jsou tak za sebou, ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 megaboxů. 10 megaboxů a pak jdeme pochopitelně na další season, takže to nekončí tímto. Teď bych rád viděl tu osmičku. Sedmička taky dobrá, ale mě teďka došla jedna věc, ale tam ani nemusí být ta star power nebo gear, že tam fakt bude gear, čumte na to, ty budou teďka gear scrapy, ano, a teďka gear token. Ne, tak tam není nic, to je takový pain. Dřív si byl za sedmičku člověk rád a dneska, když tam je sedmičku, tak to je pro něj úplně samý jako pětka. To je actually smutný, opět nic? Ne, tentokrát tam něco je, bacha na to. 3, 2, 1, gadget na Karla, ok. A token doublery 400, ok, to je taky celkem good. Další megabox, třetí sedmička. A tentokrát tam opět nic není, co se dá dělat. Nevím teďka kolikrát má, protože čtvrtý megabox, opět sedmička a opět tam nic není. A to je smutný, jak actually. Osmička, jo, ježiš, to je tak krásný tohle vidět. Osmičku v megaboxu, co bych za to před dvěma měsíci dal reálně v nějaký takovýto sérii, když ještě neexistovaly gíry. Ježiš, to by bylo ultimátní. To jsem čekal, že tu bude gear token, ale každopádně tam přece ještě něco je a je to Byron! Let's do this, další Byron do sbírky, už ho máme na Neverlose už po posledním díle a teďka ho má teda i Fire na tomto účtě, třeba přispěje k šetření dalšího openingu, doufám, že jo. A jdeme, nezdržujeme, jdeme na další megabox, kde je další sedmička, je dost nice a doufám, že to tak bude pokračovat, že v dnešním videu, ona by byla zajímavá. Ona to teda není challenge, protože já to moc neovlivním, ale řeknu to takhle, bylo by parádní, kdyby jsme v dnešním videu neměli ani jeden megabox, kde by byla šestka.
Protože pětka vlastně není možná, mám takový pocit, když vám padají díry z krepe. A když máte sedmičku, tak to automaticky znamená, že tam musí být aspoň, že jo, gear token, což většinou bývá, ale tak... Prostě, aby tam vždycky něco bylo. Další osmička, let's do this. Opět tam je bohužel gear token a nebudou to dvě věci, co pak tam je teď. Je to gadget na Barleyho, OK. Ten Byron asi hodně snížil šance, mám takové tušení špatné. Jakoby fakt asi nejsou úplně největší na tu legendárku. Ale to neznamená, že nemůže padnout zase třeba mytika, že jo? Pojď nic. Další gear token, OK. Nevadí, něco ne... Fakt, že šestka, ty vogo, teďka tam není nic, no, tak už se porušilo to, co jsem původně nechtěl přesně dneska. Další osmička, teď nic, yes, máme tam dva itemy, let's go, 3, 2, 1, teď mi to chtělo legendu, ty, aby tam pak mohly být dvě, ne, je tam star power, já jsem doufal, že tam bude aspoň brawler, aby byly dva brawleři, pojď. Aspoň je to G, yes, jak jsem říkal, Byrona máme na Neverlose, teď ho má Fire tady, Gina máme na Neverlose, teď ho má i Fire tady, let's go kámo, druhá mytika, teď už jsem si skoro jistý, že jakoby ta legenda nepadne, ale ještě před sebou máme spoustu boxů, teďka z toho krásně vyjedem, dáme preview season a vyjede nám tady předchozí sezóna, rovnou gear, já ty gear asi nebudu komentovat, mně přijde, ono to nemá moc smysl, gadget, ok, já to možná budu odklikávat, to nebudu moc zdržovat, až u těch megaboxů se u toho zase trochu více pozastavíme, každopádně já si myslím, že ty megaboxy můžeme považovat za úspěšné. Ne, co všechno nám vlastně padlo? Padla nám Piper, padla nám nějaká gadgeta, asi 3 star powerky, mám takové tuž, ne, 2 gadgety, 2 star powerky, nevím, nejsem si tím úplně jakoby 100% jistý, co pinpack, není tam epic, není, ok, nevadí, já jsem otevřel megabox, to bylo omylem a je tam 6, tak tohle je průser. Každopádně padla nám Piper, nějaký gadgety, gíry, ježiš, těch gíru, to by mě seriózně zajímalo, kolik mi padlo gí, ježiši, víte, co budete největší borci? Jakoby teď už je pozdě, věřím, že se vám to odznova kouká. Chtít nebude, ale jakoby, jestli jste borci, tak napište do komentářů, kolik mi dneska padlo gíru, jako gear tokenu, že reálně ty padají každý druhý box, zase prostě, kámo, ty padají prostě furt, to nemáte šanci, absolutně žádnou šanci, jakoby reálně to všechno spočítat, to byste fakt museli od začátku a ještě vás to muselo bavit, protože to musí být strašná nuda tohle počítat. Nicméně, já bych to dořekl, tak napadly nějaké star powerky, gadgety, Piper, Byron a Jean, pokud se nepletu, nic víc asi ne, ale jakoby už teď je to úspěšný pěkně, ještě doufám, že takhle úspěšný budou ty další megaboxy, že třeba padnou ještě další dvě mytiky a další jedna epika, pokud je, tak by to bylo úžasný, ale myslím si, že takový lucky asi už mít nebudem, ale kdyby jo, tak by to bylo naprosto parádní. A gadget, ok, další big box, 31 coinů a gadget, aha, já jsem automaticky počítal s tím, že tam bude zase gear token, těch gadgetů za poslední dobu, co jsem teďka kecal, už padlo taky celkem dost, mi přijde. Tady v Brawlboxu opět něco, Big Box, 65 coinů. To si děláš prdel! Třetí legenda v novém roce, však v pohodě. Vy mě zabijete, vy, pokud, já vám tady dám možná screen teďka, jak zhruba po vydání tohoto příspěvku vypadá můj Instagram. Reálně každý druhý příspěvek je o tom, že mi padla legenda, tak to je naprosto šílený, to se posral. To byl Big Box, jo kámo, oh shit kámo. Já jakoby, samozřejmě já jsem si říkal, že jakoby legenda by byla naprosto skvělá, ale jakoby upřímně, já věřím vždycky v takovýto šílenosti, vždycky v ně věřím. První videu roku, což ono jako je sporný říkat, že mi to v tomto roce padly 3 legendy, protože všechny tyto 3 videa sice vyšly v roce 2022, ale jakoby to první o Free Megaboxech bylo točeno v 2021, takže 2022 jenom z pohledu, že to vyšlo. A já vím, že jsem v tom videu říkal, nebo v tom videu, možná na IIG jsem to dával, nebo že prostě vydával jsem to první až proto, aby nám třeba to přineslo štěstí. Jakoby štěstí nám to celkem přináší, za jeden měsíc už jsem vydal 3 videa o legendách. Teď ještě napravit ty odběry, budu moc rád, když fakt napravíme ty odběry a letos se mi zase začne dařit. Věřím, že to hodně zvedne i třeba Clash Heroes, protože Clash Heroes mělo vyjít v zimě, ale víme, jak to bylo u Clash Mania. S tím nejsem 100% jistý, ale mám takové tušení, že mělo vyjít v létě a vyšlo až v říjnu nebo listopadu dokonce. Prostě kámo, bojím se, nedovedu si představit, že prostě bude březen a ještě nebude venku Clash Heroes.
Heroes. Zároveň taky ono je pravda, já bych Clash Heroes podle mě neměl problém přejít na hlavní content, protože ta hra prostě se zdá úžasná, ale prostě ona teďka jak nebude globálně ještě, tak to doslova nikoho nebude zajímat. A to se právě trošičku bojím, no, že já sice můžu... Griff, OK, ne... Aha, to je Ash? Jsem teď zmatený z těch brawlerů. Nevím, proč jsem si myslel, že to je Griff, no teď jsem měl na to, proč jsem si to myslel. Zatím to je mega... Počkej, Ash je co? Ne, Ash už je epika. Lola je mytika teďže. Škoda, Ash byl tu minulou season, že jo, teďka, co jsme otvírali ještě před chvílí. Mám pocit, že jo, 36 coinů a nic, Lola, to je celkem škoda. My vlastně před sebou máme ještě tolik megaboxů. Jakoby seriously, kdyby nám dneska padly další dvě legendy, tak by to bylo neskutečně OP, jakoby fakt jako šíleně OP. A já vám říkám, já na tyto šílenosti prostě věřím, obzvlášť když se jedná o openingy. Další star power, každopádně na Lolu padla všechno, já mám pocit, že Lola už je úplně na max kompletně po dnešku. Jakoby já vám říkal, že já na tyto šílenosti prostě věřím, když se jedná o openingy a takovýto věci. Já prostě věřím v to, že nám dneska padne ještě druhá legenda, i když to jakoby fakt je prakticky nemožný schválně. Jen tak ze srandy, koukneme, jaký momentálně máme šance, jo, protože oni nebudou absolutně velký, je reálně 0,0101, to kam menší šance jsem hodně dlouho neviděl, ale tak jako, co bych taky chtěl, že, je dobrý, že na mytiky se tolik nezmenší, že ono z tolika megaboxů, co nám ještě zbývá, nám úplně v pohodě, tam reálně teď padl Gear z toho ani nevšimlou, úplně v pohodě, nám můžou padnout ještě 3 mytiky dneska, pokud teda zbývají. Tím se nejsem jistý. Pinpack, Epic, ne, OK, nevadí. Teďka odklikáme ty Big Boxy. V jednom Big Boxu padl Spike, tak by teďka mohl třeba Leon, ne? Boom a piu, ne, nic, OK. Jdeme na Megaboxy, těch je tady tentokrát 14 a to je o 4 víc než předchozím Brawl Passu, který byl hodně úspěšný, tak snad bude tento ještě úspěšnější, i když je to prakticky nemožný, protože většina z toho zase budou Gear Tokeny, ale toto video už je úspěšný až si myslím. Nepotřebujeme ho mít ještě úspěšnější, ale kdyby se tak stalo, tak by to bylo samozřejmě super. Když už u toho jsme, tak tady máme další nový item. Kdyby to nebyla gadget ani star power, byla by to pecka. Bohužel to gadget je, co se dá dělat. Pokud se napadu teďka čtvrtý megabox, kde je sedmička a gear token, takže tam opět nic není. Ne, tak teďka to je čtvrtý. Nebo já nevím, jestli z toho zmatení. Každopádně teďka tam byla šestka, což je že jo, průser, jak jsme říkali. Megabox sedmička plus náha, tak zase gear token. Ty gear tokeny, kdyby nepadaly, nebo kdyby jsme měli větší štěstí v tom, že by nepadaly. Počkej, teďka? Ne, bohužel tam je. Že kdyby tam zase ideální by bylo, kdyby to teda bylo možné momentálně, tak by bylo nejideálnější, kdyby jakoby nepadly ani ty gear scrapy a byla tam osmička, ale zase nemůže. Jak hustý by bylo mít v megaboxu desítku? Nebo devítku, jo, ale v tom, že by nepadl gear token, což se asi nepoštěstí. On to reálně vypadá, že kromě toho gadgetu, co padl před chvílí, tady nepadne vůbec nic. Ty gear tokeny to úplně kazí všechno, kámo. Máme tady poslední 3 mega... 4, 5, co? Kolik jich tu narvali na ten konec? Ok, 5 megaboxů je stále celkem dost, ale nesměly vypadat ty blbý gear tokeny. To je taková blbost, kámo. Já to nechci dostat. Let's go, konečně něco. Gadget, bohužel. Bohužel je to gadget, když už má něco padnout, tak jakoby zamrzí, když to je zrovna gadget 6, ještě lepší samozřejmě, to už tam mohl být ten gear token jako, what? Zase? Poslední megabox dnešního videa, koukneme na šance na závěr jenom z účelů srandy. Jako zvětšil se už o 0,02, jsme se dívali na poslední, já vážu, mám otevřít trophy road. Já předpokládám, že jo, protože tohle je čistě pro mě, to si nebude otvírat sám určitě. Já jsem uvažoval, že se ho půjdu zeptat, ale ve finále, teď když mi to došlo, tak ono je víceméně jistý, že se to otevřít můžu. Ok, tak to ještě bude... Jak jsem to teď odklik? Desítka v megaboxu, vole. Viděli jste tu moji reakci, kámo. OK, počkej, prosím, ať není gear token, bohužel je. Počkej, to je vlastně jako normální osmička. Ono se to seriózně vyplnilo. Prosím, pojď brawlera. Tohle si screenu, prosím, pěkně. Bum. Ne, gadget ne. Prosím, legenda teď, legenda. Ne, prosím. To si děláš prdel, 3 gadgety.
tak to jsem neviděl. Desítka v megaboxu, ale jak bych to tak rychle neodklikám, to by byl legendární screen, kámo. Bohužel je, to není legendární box, ale je to tak možná tak box na hovno, když to takhle řeknu. Bohužel, když jsem tam viděl tu desítku, už jsem tam viděl 3 legendy, ale to se dá dělat. Ale těch věcí tady ještě máme, aspoň ta osmička. Pochopitelně osmička je úžasná, ale už ne v novodobým bravku. Co tam je teď další gadget v posledních, jakoby za poslední 2 megaboxy 4 gadgety, to je tragédie. Na koho mám dávat pavrit, jo? Na spajkyče to budeme dávat. Brawl box, nic. Teďka kojníky. Další pavry, které dáme opět na spajkyče. 8-bit, jo, 8-bit, what? On asi vyhrál, počkej, to mě actually zajímá, on vyhrál challenge o 8-bita, jakoby o ten skin, ne? Že jinak se nedovedu vysvětlit, jako jo, já jsem si říkal, jinak se nedovedu, wait. Ne, aha, já jsem myslel, že to tady není a že on vyhrál jen tu challenge a má ten skin, ale nemá 8-bita. Každopádně Brawl box místo Brawlera, to je samozřejmě úžasná věc. Big box, kde nic není, ok. Dáme to na tu Jessie, ona tu na mě tak kouká 150 poweru, teďka můžou jít na upgrade prakticky všichni. Další osmička, bohužel je tam další Gear Token, ale teď by tam třeba mohl být Brawler a opět je to gadget, já se poseru asi. To je špatné, proto, nebo jakoby špatné to není, jo, dneska toho padlo už víc než dost, ale že bych z toho, nebo jakoby, že bych z těch gadgetů měl radost, to úplně ne, ok, MC je poslední věc, kterou dneska unlocknem a já doufám, že se vám to video líbilo, protože pokud ne, tak nevím už, co mám dělat víc pro to, aby se vám líbilo, protože jediný důvod, proč by se vám tohle video nemělo líbit, je to, že mi zavidíte to, že mi dneska padl Spike a že jsem měl v megaboxu 10. Jakoby ano, ono to je úplně nová to, já z toho to nechci dělat novou sérii openingu fanoušku, protože já jsem v roce 2020 dělal openingy fanoušku jakoby celkem aktivně, na začátku roku 2021, nebo nevím kdy vyšel první díl v tom roce, každopádně to jsem z toho udělal druhou sérii a popravdě více by se hodila ta druhá série asi teďka, když se jakoby fakt změnilo to bravko a to, že se takhle změní, jsem samozřejmě nemohl vědět. Každopádně, když to takhle vezmeme, asi to jsou nejúspěšnější openingy fanoušku ever, protože to jsou druhé openingy fanoušku, kdy jsem fanouškovi unlockl legendu, ale tehdy jsem samozřejmě fanouškovi neunlocknul v megaboxu, nebo neotevřel jsem mu v megaboxu desítku, nebo v té době by to byla osmička, že jo, ale i tak je to crazy, takže já doufám, že vám tohle video líbilo, pokud jo, tak tady napalte několik lajků, i když se to asi nepovede, strašně doufám, že vám video líbilo a sdílejte ho, fakt ho sdílejte, protože já nevím, jestli to fakt tak nejde vidět, ale mně se na YouTube fakt strašně nedaří, ale já se fakt strašně snažím. Nestačí vám ty moje úvody už? Já nevím, co mám dělat víc pro to, aby se vám moje videa líbily. Já jsem teďka v prosinci dělal 2 videa denně, samozřejmě byly to Brawly Days, kdybych to měl dělat normální 2 videa, tak to asi nedám, jakoby. Ale prostě dělal jsem 2 videa denně po dobu 13 dní. V létě jsem dělal daily content asi 50 dní v kuse a pak jsem si teda dal pauzu, protože jakoby fakt to nikoho nezajímalo, když to takhle vezmu teďka, jakoby z pohledu dneška do léta to ještě v rámci možností nějaký lidi zajímalo, ale v té době to na mě bylo fakt slabý a já jsem se strašně snažil a stejně to nikoho nezajímalo, já jsem v ten moment myslel, že asi skončím na tom YouTube. Takže jakoby občas se mi ta myšlenka honí hlavou už teď, ale pár měsíců ještě končit nechci, věc, kterou chci na YouTube ještě stihnout, tak je první video z Clash Heroes. Pak už můžete mít trochu strach, to už je relativní šance, že skončím. Potom, co vyjde první díl z Clash Heroes. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud dejte like, pokud ne, tak ho dejte tež. Pokud chcete a chcete mi udělat radost, tak video sdílejte, dejte odběr, já se loučím. A u dalšího videa čus.